Pilsner, legendární světlý ležák. Věděli jste, že vaše oblíbené světlé pivo pochází z Česka? V roce 1842 vznikl v Plzni první světlý ležák, Pilsner Urquell. Tento nový styl piva rychle dobyl svět a stal se synonymem pro osvěžení a kvalitu. Světlý ležák se pyšní světle zlatou barvou, která láká každého znalce. Jeho chuť je dokonale vyvážená, propojuje jemnou hořkost s lehkou sladovostí a končí čistým závěrem. Díky tomu je ideální jak k jídlu, tak k samostatné degustaci. Pilsner se odlišuje svou jemnou chmelovou vůní. Tuto unikátní charakteristiku mu dodává žatecký chmel, který je základní složkou vedle plzeňského sladu, měkké vody a spodních pivovarských kvasnic. Proces ležení trvá 4 až 8 týdnů při nízkých teplotách, to je tajemství jeho hladké a osvěžující chuti. Alkohol se pohybuje mezi 4,5 až 5,5%, ideální pro každodenní vychutnání. Mezi slavné české značky patří Pilsner Urquell, Gambrinus či Budvar. Poznejte historii a chuťový svět, který formoval kulturu piva. Dejte šanci těmto ikonickým značkám a zažijte, proč světlý ležák patří mezi nejoblíbenější pivní styly na světě. Sdílejte své oblíbené ležáky s námi v komentářích a inspirujte svou pivní komunitu. Na zdraví!